auto má jinou spojku, jinou převodovku, takže tam na ty rozjezdy, starty a všeobecně na práci jakoby s tím výkonem si zvykám, protože ten styl té jízdy je úplně odlišný oproti dvoulitrovému autu. Teď jste tady použil termín, na auto si stále zvykám, ale výsledky závodu mistrovství republiky ve Štenberku vypadaly tak, že už to máte plně v ruce. Povzbudili vás ty výsledky z mistrovství republiky, které se jelo nedávno na této trati, byť trochu zkrácené? Určitě povzbudili, kdyby mi v pátek někdo řekl, jak pojedu, tak bych mu nevěřil, nečekal jsem to vůbec. Všecko šlo nad očekávání, dobře, všecko fungovalo. Říkám, velký plus je znalost té domácí tratě a myslím si, že to auto mi celkem sedlo, tak jak po těch absolvování těch prvních kilometrů. Teď už jenom učíme dolaďovat nějaký detaily v nastavení, zjišťovat, jak při jakým chování to auto co chce a tak on se jakoby to pilovat, ale myslím si, že ten základ máme položený dobře. Letošní závody ve Štenberku jsou jubilejním 40. ročníkem. Když se podíváme na tu historii, vlastně 40 let jezdíte mistrovství Evropy, 50 let se tam jezdí mistrovství republiky. Bude tento ročník ve znamení nějakých výraznějších oslav, nebo bohužel ta doba tomu nepřeje? Bohužel ta doba tomu zatím nepřeje. My jsme měli na loňský rok připravené nějaké větší oslavy. To se bohužel nepodařilo ani závodu skutečnit. Letos jsme chtěli aspoň dělat koncert na náměstí, i z toho se šlo. Takže závod bude probíhat spíš v takovém tom očesaném stavu a já doufám, že ten 40. ročník aspoň nějakými oslavami oslavíme v příštím roce, jo? Protože přece jenom je to jubileum, kdy nebylo za celý 40 let přerušeno až tím, co se stalo vlastně tím covidem. Petr Trnka chce bojovat určitě o mistrovský titul doma, o medaile v Evropě, ale na to jsou potřeba také peníze. Ano, není to úplně nejjednodušší. Samozřejmě za pomoci našich sponzorů se nám povedlo to auto vlastně získat. A jednoduchý to úplně nebylo, protože ta situace je jaká je a i další jakoby zhánění peněz a prostředků pro to, aby jsme mohli v tom sportu se dál rozvíjet, není jednoduchý, ale musíme poděkovat sponzorům, protože povedlo se nám to a ten základ máme teď už, budeme snažit to rozvíjet dál.